Socha Prochep je název sochařského workshopu, který proběhl za účasti 5 umělců v Chebu. Stejně jako v roce 2006 byl součástí krajinné výstavy a pořádala ho Galerie 4. Jiří Kačer, Vojtěch Míča, Pavel Cupák, Michal Micl-Novotný a Miroslav Žáčok. To jsou autoři, kteří letošní ročník sochařské dílny navštívili. 3 týdny umělecké, ale také náročné fyzické práce přineslo své plody v podobě 5 děl. Z hořického pískovce se Miro Žáčkovi zrodili Animals, Michalu Miclovi Novotnému Zoomorf, Janu Kačerovi Fragment, Vojtěchu Míčovi Krajina 1979 a Pavlu Cupákovi Chebranka. V sobotu 13. července v podvečer se ve dvoře v Hradební ulici konala vernisáž za přítomnosti všech 5 zúčastněných umělců. Průběh oblíbené akce, kterou uspořádala Galerie 4 v rámci krajinné výstavy v Chebu, radnice podpořila 300 000 korunami. Obyvatelé a návštěvníci města tak opět podobně jako v roce 2006 mohli umělce sledovat přímo při práci. Velký zájem vzbudila hlavně 3metrová socha Pavla Cupáka Chebranka. O tom, kam budou nová umělecká díla rozmístěna, zatím není rozhodnuto. Uvažuje se kromě areálu krajinky, šancí Chebského hradu a prostranství před kulturním centrem Svoboda, také o parčíku v Kubelíkově ulici a dalších.